Teď čau, vítám se mýho nový videa. Tentokrát se vrhnu na ty zajímavosti teda, jak jsem už říkal. A tentokrát se vrhnu na zajímavosti o hře Caryx Rally. Je to moje oblíbená hra, hraju ji každý den. A už jsem o ní udělal i 2 videa, samozřejmě se na ní můžete kouknout. A my se teda vrhneme na zajímavosti o této hře. Ta byla vydána 30. prosince 2020 vydavateli a vývojáři Caryx Technologies LLC. A je to hra ze série Caryx Racing. Hru hraje přes 10 milionů lidí, což podle mě je jako úplně extrém. Ve hře můžete hrát pár módů, jako třeba challenge, nebo šampionát, nebo třeba i freeride, který já hraju docela často, ale nic si za to nevyděláváte, jenom si auto. Ve hře je několik aut, samozřejmě ty něco stojí, nějaký stojí peníze, nějaký stojí doopravdický peníze, no to jsem vlastně říkal, nějaký stojí herní peníze a nějaký stojí RCčka. RCčka si musíte vydělávat challengema, který já už jsem natáčel, převážně za 7 RC. 7 RC je asi to nejvíc, který tam můžete dostat, myslím. A podle toho, kolik šampionátů jste vyhráli, tak podle toho si jako odemykáte, jak bych to jako řekl. To vystřihnu. Za ty RC si můžete třeba opravovat auto, když si ho prostě si můžete opravit, jo. Pak tam máte další nějaký třeba tokeny a za ty tokeny si jakože můžete kupovat auta, pokud jich máte jako fakt hodně, třeba 300 000 jich můžete mít, abyste si koupili nějaký auto, který alespoň trošku jede. Pak tam máte kupony, za který si můžete třeba restartnout hru, jo, prostě restart, prostě jste nějakým šampionátu, vy si to chcete restartnout, tak na to musíte mít takový kartičky prostě a bez nich prostě to nerestartnete a jedete tak prostě, jak jste skončil, prostě máte d***ný auto, tak prostě ho budete mít do konce a až pak to můžete restartnout, no. Šampionáty si dělí na nějaký série a to je podle toho, jaký máte auto, samozřejmě nějaký auto patří do nějaký série, nějaký do tamtý série a podle toho, jaký máte auto, tak můžete maximálně jet nějaký sérii. Pokud nemáte auto tam té série, tak prostě v tom nepojedete. Za nějakou dobu, myslím si, že už to se bylo tak rok, bude multiplayer, na který se já strašně těším, když nevím vůbec, co tam sakra čekat. Samozřejmě tam jsou i nějaký achievementy, jako třeba jsou v Minecraftu, tak které jsou taky nějaký jsou jako, které jsou daný, který se vám ukážu. Ale jsou tam hidden achievements a ty jsou ty, o kterých nevíte, že existují, ale vlastně za ně dostáváte odměny, když je jako dostanete. Jako třeba já jsem dostal odměnu za to, že jsem měl asi 100 trativých limitů, je to fakt hodně. Ale dosáhnete toho za chvilku. Hra je určená hlavně pro Android, myslím si, že na iOS ani to není. Takže kdo má Apple, kdo má Android, tak si to může úplně v klidu stáhnout, je to hra free to play, je to úplně zadarmo a pokud do toho nechcete utrácet prachy, tak je to vlastně hra, do které nic neutratíte, protože byste museli. Do ní prostě nic utrácet nemusíte. Tak do toho jste konec videa, děkuji za zhlídnutí, doufám, že se vám tyhle zajímavosti líbily, bylo to takový narychlo, ale jo, zvládnul jsem to nějak, čau.